Zdravím všechny videa za Penost a dneska to opět společně s Kurym. Sej máš do hlavy. Ježíš, co pobleží, tež práším ty žebráku jeden plastěvá. Ne, ti uletím, hochu, co zkoušíš. Aj, žádná letání nebude, nebo tě zavřu do vězení, takže už si trošku napověděl, hádej, co dneska budeme stavět. No, do vězení, tak to, že? Znamená si, že budeme stavět vězeníčko. Přesně tak, ale ne ledajaké vězení, nejzabezpečnější vězení na světě, takže si musí pořádně snažit oku, takže... Wow. Žádné jako flákaní tady dneska nebude. Tak to tě porazím, oku, tak to se neboj. Samozřejmě trošku troll, tady mám takový dirt a podobné, tak bych rád jako by postavil to první nejzabezpečnější vězení, úplně nějaké dost primitivní, chápete, jo? Každopádně mám už tady nějaké ty věci ready, takže mě by si taky nějak už připravit a půjdeme na to stavení. A samozřejmě od vás, dámy a pánové, budeme velice rádi, když nám po každém kole napíšete například 1P nebo 2K, čí věznice se nám líbí více, protože za to budeme velice rádi, za ten váš komentář a za ten váš názor. Takže určitě nezapomeňte psát a like, odběr a členství existuje, takže určitě nezapomeňte na tyhle věci, ať to pořádně sviští. A jdem na to. To už co ty lítáčí jeden, jsi ready? O, kamaráde, jsem ready na to tě dneska pořádně vymrskat. Že prej. No nevím, jestli za 10 sekund něco zajímavého stíneš, já tady trošku jenom vystříhám trávník, tak no, já taky, tak můžeme jít na to, kamaráde. Jasně, ochu, tak jo, stopky dorky a můžem, tak jo, tak 3, 2, 1, teď a s tebe stavíme. Nebudu vám ještě říkat, čemu všechno slouží a už teď vím, že to je hodně v pytli. Sakra, já jsem to chtěl dělat úplně jinak. Tak já to dám takhle nějak v rychlosti. No. Tyjo, fakt málo sekund, strašně málo, tak... Dobré, konec, kámo. Ty vado, no, možná jsem nějakou půl sekundu přetáhl, ale tak asi v pohodě si myslím, no. Tak se pojď podívat na to moje vězeníčko. Ajajaj, co tady máme za vězeníčko? Zajímavé, ne? Haha, neprojdeš. Já vím, no, ukáž oči. Tady máš, dívej se. Mně to je jasné, že tady máš také. A co tu zavření? Jaj. Počkej, jo, dobré. Aha, uteču ty. To není moc zabezpečené, hochu. Takový vězeň, tak to je to pátrání, vyhlašíme po pevnostovi. Mám takové pátrání, ty vado. A jinak co si o to myslíš, jako? No, jako vypadáte velice zajímavý teda, jako, máš tam nějaké lasery, máš tam nějaké věci. Docela zabezpečené, ne? No, nevím, počkej. Moc ne? Počkej, já jsem se tady jako zavřel. To máš za to. Ale já jsem cheater. A už se nedostaneš ven. Ne? Porchon. Že prej ne. Porchon, no, ukáž mi radši tu tvoji hlíně. Jo, ukážu, ale odlož. Dobře, ale odlož krumpáč, protože pravidlem je, že když půjdeš do vězení, tak nesmíš být to, víš? Dobře, tak mám bedrock. Dobře, tak jo. Vidíš, to je scanner door, tak vlez dovnitř. No. Wow. A seš tam. Zavřený, jak lednička. Co to ničíš, co se nedělá? Bum, to je úplně, z hlíny se dostane každý blbec, takže... to je tak schválně, to tak jako... A to vypadá jak hrad, hochu. Není hrad, to je vězení. Jak hrad na pískovišti. Já jsem chtěl ještě udělat tady tohle takhle, aby to bylo, abys tam měl i okna. Aha, wow, ale nestihl jsi to, takže se to nepočítá, nic z toho. No ale chtěl jsem to udělat, chápeš? A já jsem chtěl věci. Strát tak dominátoru hodím, haha. Tak já se ještě připravím nějaké zajímavé věci. Na to další kolo. Myslím si, že právě už tu hlínu zmiňovanou vynechám. A já jsem hezky připravený na další kolo, jak se to teďka ty, hochu? Já jsem taky připravený, takže jdem na to. To se domyslíš, nejsi připravený. To se teprve uvidí. Jo, je na byt. Tak jo, tak jsme ready? Jo. Tak 3, 2, 1, teď a pořádně stavíme, hele, ať to stojí za to. A tentokrát se fakt pokusím, abych to nějak dobře stihl. A dám to pomocí lepších materiálů teda. Hej, vypadněte vy slepice, že vás tam zavřu. No nicméně minuta je velice krátká doba, což je úplně napitel. Takže jako vál tam ty bloky jak se dá, jako fakt to tam vál. Hej, slepice, pýta má, ještě ty mi tu zavazej. Tak málo času mám a ještě mi tu zavazí, ne, potvora. Že za tu minutu se nedá prostě stíhat, já nevím, já tady budu asi... Tak co myslíš, proč se mi vycvičil, aby ti tam zavazila? Houby, to jsou zase takové protože Kuryho Kury jsou prostě nejlepší. Víš ty co, tak já ti nechám výběh, abys viděl, jak to venku vypadá, abys věděl, proč tam zavřený ty potvoráku jeden. Aha. Teď dám nějaké tyhle mordoviny. Takže fakt já nevím, teď fakt nestíhám, já se nechci nic na ten čas dívat, jestli to je šílené. Tak dáme tady různé ty naokolo a já nevím, budu rád, když to nějak budu vrát, jako vyloženě, no. Budeš rád, když budeš rád, jo? No, přesně tak, hele. Okej. Vidím tady nějaké tyhle mordoviny. Hej, jsem zvědavý, poslední sekundy a nic neříkám, fakt nic neříkám radši. Tak tady rychle dolaďu, ať to trochu vypadá ten design, ještě z druhé strany, no. Tady bude takhle schválně, jakoby, aby nás chcelo na vás navězně a bude to tak. Samozřejmě pršelo, jsem chtěl říct a... Jo, nakonec, já jsem tam chtěl dát ještě blok. Proč já, ty vado, proč já? Ale jako je to sranda, neříkám nic, ale škůrník za minutu to se nedá stihnout, dámy a pánové. No. To se fakt nedá. Chudáči se ani nedívej. Okej, zajímavé. A zajímavé, jo že, na vodě, hej. No, na vodě, no, zajímavé. Co si o to myslíš? Ale jo, jako takové zvláštní, takové ostrovní, že? Hmm. Jo, no, ale jakože třeba secure, ne? Vypadá to hlavně dost dobře, abych tam třeba nejradši zavřel nějakého zombíka nebo tak něco. Ale tak víte to jo, dámy a pánové, to teda Kuryho věznice a vypadá velice zajímavě. Oba dva máme docela taktiku tady tohle vlastně vidění širého nebe, nebo holého nebe. To je možná kvůli tomu času, no. No, asi bych určitě řekl, že to je kvůli tomu času. To se nedá stíhat. A tady je takové moje vězení, má to brát jako respekt, takže běž dovnitř, hele. Krásu, no já jsi zavřený za to, že jsi nedal like, padej. Okej, no. Tak, zavřeme. Takže diváci, když nedáte like, tak dopadnete jako já. Ale ne, oni nedopadnou, oni mě tak neštvou jako ty. Aj. No samozřejmě nesměl bys mi to letání, že? Volcá jsou jeden, no. Bohužel, ale mám ho. Nicméně, no tak počkej, tak hodělej, ho, hodělej. Ne, tak to mám God Pickaxe, bum bum. Ne, hodělej God Pickaxe, hej. To se dělá takové věci. Tak samozřejmě běžný vězeň má, tyjo. No, nebo spíš. Nemá. No, nemá, no, nemá tyhle věci, co máš teďka ty u sebe. No, ale představ si, že vezmeme adventure. Víš co, nemusíš si přestávat. Padej do té věznice. Dobře, no. A máš to ty sviňáku, no, užívej si adventure mode. Jo, co to je? Jo, ty jsi mě nahakoval nějak úplně. Já, to je co, tyjo, dlabužní jeden. Já nemůžu nic zničit. No, je to tak, hochu. Počkej, no, zkus to. Ale víš co? Já vím, že můžeš lítat. Ne. To ti zabavím taky, ale zkus. Jak to přemýšlel úplně. Ale schválně, zkus God Pickaxe, jak se funguje, když máš adventure mode. Ne. Co? Warhunt. Co ty, že vráku jeden v kleci zůstane, žádná taková. A tak mám blok, já nemůžu pokládat bloky, aha. Aha, že? Ještě kdyby ti zabavil z inventáře to tvé létaní, takže by si za ní neškrtl. Jo. Tak ty v té moji taky ne, ale... Jo, myslíš? Já si myslím, že možná... A vrať mi zpátky můj survival, nebo jo, ježíš, nepřeč, už si tady vracím, prosím tě, jda. Takže opět nám do komentářů napište, či nejzabezpečnější věznice se vám líbí. A my teďka si budeme přichystat věci na poslední kolo, které bude ještě nejzajímavější. Takže určitě vydržte, ať vidíte pořádnou věznici, jakou jste ještě neviděli, protože ta bude fakt brutálně zabezpečená. Tak brutálně, že bude z bedrocků a podobně. A je mi úplně jedno, jestli by měl survival nebo jakýkoliv mod, protože tentokrát tam ani neodletí. Já mu dám tyho ževrákovi jednomu, tyho kurvošu, nesměj se, oku. Já to tady pikle, tyjo, to ani nevíš, co tě čeká vlastně, tyjo. A já už mám tady věci ready, jak se na to díkat ty, hochu? No, jako ještě se chystám, ale může mít asi na to, no. Výborně, to rád slyším. Tak, co, jsi už ready, kurošů? Jo, pojďme na to, pevnost, já tě rozdrtím. Jo, tak já teda nejsem ready. Já teďka ještě budu tady česat trávník, takhle to pořádně vysekám. Musím si udělat plác, abych tady mohl postavit pořádnou věznici. Dobrá tedy, já už jsem taky ready. Tak půjdeme na to? Jo, pojďme. 5 minut, když co si další doba, tak by to mohlo být fajn. Dobrá tedy, tak 3, 2, 1, teď! A stajme. Tak a pořádně, tentokrát ti nic nedaru, hochu, tentokrát ta bude stát za to. Aha, počkej, trošku bude výbušné počasí. Jo, co tam děláš, ty jo, buduješ nějaké díry. Nevýhoda těch bedrocků je to, že ani ten God Pickaxe se nevytěžím, ojojoj. Teda pokud samozřejmě nezapnu nějaké ještě speciální tyjo kódy a tak, ale no spíš asi ne. Aj, tak to se mi nepovede asi jak jsem chtěl úplně, ale tak hlavně nevybuchneme my, ne, jako s takovou. No jakože, to bude zajímavé, no ještě. Sázím tady blok jeden za druhým, snažím se nepřeklikávat samozřejmě hlavně. Protože teďka jde docela hodně, jako nechci nic říkat, ale jako teď... Pítová slepice! Já jsem se kvůli tomu překlikl! Pojď sem, udělám z tvé kuřecích nagety, ty svině zasekaná jakási. Pojď sem! Dívej, jak se ještě seká, žebrák jakýsi, mi tady bude lozit. Kvůli tomu jsem se překlikl. Sorry, ale nedívám se. Možná tu zeď jsem tam chtěl asi, bez tak jsem tam chtěl. Ale, ať mě ty slepice už neštou tady, sakra. Jako, fakt mě už tady... Já už s těma slepicama ztrácím a mají tady nervy, to se nedá toto. Pevnost je toxik, pevnost je toxik. Nejsem toxik, já jsem jenom upřímný. A bez tak, že si, hochu, přiznej se. Ne, já jsem úplně pohodář, jako není problém. Vůbec mi ty slepice nevadí, vůbec bych s nich nenadělal nějaké pečené masíčko a podobně, že jako pohoda, no jo. Musím si tady opést Kuryho, ne? No, chudá Kury, tyjo. Samozřejmě ne tebe, samozřejmě, no. No ještě aby mě to bylo, tyjo. Tebe zavřu do vězení, tak ty si moc nesměj. A já tebe taky, hochu, to se neboj, já tady vás se nedostaneš. Jo, otestujeme potom naší věznice, ne? Jako, ať to stojí za to. A já myslím, že můžem, no. A já máš takovéhle iron bary, a tam máš trošku světla. Ale jinak tam to víc nebude, budeš zavřený, tam tmavé kopce. No a samozřejmě musíme pořádně i hlídat ten čas, takže jako rub to tam, co se dá, no. Hej, rubu, neboj se. Dobře, já se nebojím, jako ty se boj. Ne, ty se boj. Ty se boj. Já tady radši střechu, kdybych náhodou nestíhal potom, abys mi nemohl odletět jak nějaký brouk pitlík, jo. Takže... Že brouk pitlík, tak já nevím, jestli vůbec může lítat nebo tak, ale prostě to mi tak napadlo, tak... Asi... Jsi taky dobrý pitlík, hochu. S tebe nadělám čajový pitlík, až se zavřu věznice. Však tebe ten smích přejde, hochu. Jo, myslíš? Máš brče tady v té věznici. Nejsem pejistý, jako. Můžu pojít, pevnost je, pevnost. A já řeknu, ne, ty svině jedna. To víš, že jo. Že prej. Jo, už tady na to žhavím, ty věznici. No a teďka tak zepředu, ještě by to chtělo nějaké ty hlídací věže na takové neřády, jako seš ty. No, to určitě. No, tak tady už tak pokračuju hezky. Musíš se bát, prostě tady přijdeš a budeš říkat. Ano, pane, jo, pane, víš, že tak. To určitě, hochu. Jak říkám, smích tě fakt brzy přejde. Nepodceňuj to vůbec teda. Já si nemyslím. Jo, nemyslíš? Uvidíme. Nemyslíš? Zaplatíš. Nemyslíš? Zavřu tě. Ale hochu vůbec nestíhám, jak to máš ty? No, taky moc nestíhám, no, jako já bych to mnohonásobně více, nicméně obávám se toho, že teda budu rád, když budu rád. Budeš rád, když budeš rád, tak to je dobré. Jo, takové kombíčko, no. Jo. Kombíčko, no, ty jsi celý takové kombíčko. To jsem. To jako. Ty no. Aj klubíčko. Aj, až tak. Nějak takhle, že by to mohlo. Ale tak to vypadá zajímavé. Tak to jo. To moje taky, to si myslím, že to je epic. Tak to si myslíš na vždycky, ne? Když je to totální brůza. Tady nějaké tyhle. Jo, to vypadá zajímavě. Zajímavě říkáš. Jo, já teďka ještě trošku tady šudlím ty detaily venku, aby to vypadalo hustě. A tady ještě ti vytvořím takovou místnost. Aha. Hlebe, přímo místnost pro tebe. To jsem zvědavý, hochu. No, a tam dáme ještě scanner dury, že tady dám pro jistotu bedrock, takhle. Dej tam bedrock, taky to dám z bedrocku jinak, hochu. Jo, takže kopíruješ. Ale žádné ne. Jak jsem chtěl říct, že nekopíruje. Nic nebude, žádné kopírování. Ty kopíruješ, bez tak z mě vydělá. Já tam ještě z bedrocku. No jak tě můžu asi vidět, když tady stavím, ty jo. Nevím, no čeká taky právě. No tak vidíš, tak nikdo nekopíruje. Ale už tam mám prvního zátce. A máš to, ty neřáde. Ej, ale fakt makej, ten čas se krátí. A tak nevěřitelně moc, že jsi to ještě neviděl. No, tady takhle, kamery, napojíme je. Dívejte se na to, jo, dámy a pánové. Jednička, víte jo, funguje to tam, ale konce tady vidíme dál co toho Kuryho, jak tam to si šudlí. Že co si to bude hochu stavba, že jsi to neviděl. Stavba století, jo, no nevím teda, tak. Yes. Napojíme další, tady tyhle kamery. A co to vlastně tady tohle má být, nemám tušení. Prostě to nějak vypadá a neřešte. Tady ze strany jdem takovou hrádku, já nevím, tady tohle prostě přistávací plocha na nějaké neřády. Napojená dovnitř. Jo, okay. Vypadá to zajímavě. Tak to jo, já už asi mám, takže hele, máš poslední sekundy, abys to dodělával, já to asi už víc nějak tryhardit nebudu, tady dám ještě dvoje kamery. Kolik přesně sekund ještě? No já ti to řeknu, ale to přesně fakt dodělávej, už se to krátí, a budu ti napínat, a... Ne, počkej ještě. Konec, ochu, prý neřeknu kolik přesně sekund, ne. Ještě aby jo, teda, si nezaslouží. Já už mám teda věznici krásně postavenou a jdeme radši zkontrolovat toho Kuroše, než tam ještě něco bude dělat. Odlož bloky. Ach jo, to je hruza, to je hruza. Aha, takže pán využívá voidy, jo. A proto jsem si vzal ty jendička, že jo. Využíváš toho, že máme tady dneska svět v nížinách, jo. Docela jsem to vyfejlil v začátku, no, ale tak jako dá se to. Jo, dobrá tady. No, co si o to myslíš? Tak jako dá se to, ne? Tak otestujeme, ne? Přece věznici. No tak klidně, dej si adventure, ale. No to musíš ty jakož to atlantický systém mít přece. Ho nahakuju, chceš ho nahakovat? No jasně, ukáž no. Neumí, bez tak, ne? Už to máš? Ale umí. A ne. Umí, to je kulišák, no. Že má ten pevnosták? Jo, tak jo. Dík, že nepustil ven. Výborné, počkej, to ještě se nehrálo. Jak ještě se nehrálo? Jsi nevypustil ven? Tak se musím dostat já ven první, ne? No dobře no, tak jo. No a teď se tady zavřeš, tak? A teď se sama dostane. No jasně, ale tak teď potřebuješ ještě nějaké jídlo, abys mi donesl, víš? Ne, nic nebude. Dones mi jídlo. Cítím tam hlady. Ne, dones mi jídlo, hej. Jo, tak počkej, já ti donesu jídlo. No. Jo, easy, chceš jídlo? No jasně. Opravdu chceš jídlo? Jo, jídlo, jinak to nejde. Já ti klidně dám aj nějaké special jídlo, jo, dívej. Klidně, pojď. Hop, a tady ho vezmeš. Kde? Tady. Pojď sem tady ke mně. Jaj. A get shreked, že jo. Tak a že potřebuji vynést záchod tady, mám nějaký záchod, víš? A... Jo, tak jo, dobře. Kde to máš přesně? Tady přesně, u těch dveří zrovna. Těch dveří? Ne, tak tady máš díru, tady můžeš kadit klidně. Jo? Jo, klidně se vykaď. Můžu. Jo, tak dík. Ne, lítat se nesmí. Tak to je nefér. Že pro lítat se nesmí. Vidíte, diváci, pevnost podvádí prostě. Tak v mé věznici můžeš tak lítat klidně. OK. Jo, já se toho nebojím, ještě mi to čeho jdeš. Takže jo, dámy a pánové, teď tedy věznice Kuryho, nejzabezpečnější věznice. No a pojď tedy do té mé hezky. Hacker pevnost prostě. Prý hacker pevnost, to je ten systém. Jsem nechal oskemat se mnou, tyjo, no. Wow, co to je za hrad, ty krásu. No, to je, že? Takže hele, odložit nástroje, jo. OK. Dáme tady vstupní prohlídku, tak se otoč. Dobře. Dělám si sledu, já jmenuji nahodit adventure, ty vado. Adventure krásný, nahozen, no, tak sukáš, no, zkus ničit listí. Tak mě tam, no nejde to, dobré. No, tak pojď, tam, pojď, otvíráme systémy. No, pojď. No, ukáž. Pojď dovnitř, tak a tady půjdeš. Zdrom. Pojď, tady, ještě nejsi zavřený, to je též pravidlo, pojď. A teď si vidět, jak odletíš odsud, no? Počkej, já potřebuji jídlo, ale. Aha, to ti můžu hodit tady tohle díro, jako ty, víš? Chytré. Ne! Ty sviňáku jeden. No počkej, a jak se z toho dostaneš ty? Já to mám chytře zabezpečené tak, že aha, dostal se zven, ale nedostal se přes hlavní dveře, takže tady je vchod. No a potřebuji vynést to, kadění. No tak běž tudy. Jak mi vyneseš kadění? Nejdu. Běž? Proč bych měl, já jsem se dostal s tadyma, takže co? Tak já to mám půjdu, zdar. Ale kadění vynést potřebuju. A jo, tady tohle druhý východ ven, víš, ty seš vůl. Jak mi vyneseš kadění, no, jak mi vyneseš? Dělám si srandu. Co potřebuješ? Kadění vynést. Nechoď tam nesmíš chodit nikdo do té místnosti, hele. Ne, já tam nejdu. No, tak tam ani nechoď, tady máš jít, do tohohle. Kadění vynést. Ale sem a dones. Dívej, jdu se vykadit, tak a je to. Pojď sem dovnitř, no. Kadím, jak mě to vyneseš? Já ti tam... No ne, zadělám, ty vado. Ale já to potřebuji někam kadit. Ty jsi vytrojil na adventure, ty seš vůl. To nemůžu. Pádej do věznice, ty mě nebudeš trolit, pádej do věznice. Jsem ve věznici, jo. Ne, tady dovnitř do své kabinky, běž na samotku. Já chci ven. Nebo se to je prdnu, běž ho tam. Já chci ven. No však pojď ven, tady má. Já jsem se s tebou už dostal, to bylo dobré, takže co? Je. Tady má, ne, počkej. Oj! Já slepík jsem piktoval, ona to zablokovala, slípka jedna. Je. Tak jsem si vycvičil, děkuji ti, slepičko, ale super. Kdybych ty tam jako zavřel, no, tak se tam nedostaneš, protože tohle je nejzabezpečnější věznice, já jsem tě... Ale dostal jsem se, easy, špatná věznice. No ale to, já jsem tě nechal, víš, tyjo. A i bez hacku, jak bez hacku, tak běž znova, no. Ne, jsem lepší, no. Vyhrál jsem. Ne, já jsem na tebe rozdrhl dřív a víckrát, takže tady vůbec neříkej, huchu. A jinak to by bylo pro dnešku všechno, pokud se naše video líbilo, tak rozhodně zapomeňte na like, odběr či sdílení a u dalších videí zatím tedy ahoj. Čus. Fuck off! I'm a Trumpster motherfucker.